Tak vás vítám u dalšího vlogu. Jak vidíte, odpočatý po zářijové dovolené jsem vyrazil, užíval jsem si tobogánu a tak dál. Všechno pěkné, slunečné a my se teď vrhneme na dalších 10 kousků. Prvním filmem je Heart of Stone z roku 2023, ten novinka, hraje tam Gal Gadot, má pouhých 52% a popravdě řečeno asi zasloužených. Je to o agentce MI6, která tam kooperuje proti nějakým nepřátelům prostě světa, zároveň členkou Charty. Charta je organizace, která teda dělá na těch největších zločinech a snaží se zlikvidovat prostě ty odporné chlápky. Rádobě ženský James Bond, teda, takže jsou tam naháněčky prostě na horách, na lyžích, skútery, prostě všecko možné, ale prostě je to takové těžkopádné, takže možná právě proto to má jenom těch 52%. Gal Gadot, teda připomenu samozřejmě, že tady jede na nějaké vlně popularity, Wonder Woman hrála s Ryanem Reynoldsem a Dwaynem Johnsonem v tady nějaké té sekačce, mluvil jsem tady o tom. Já dávám neutral, protože, jak vždycky říkám, prostě když sobotu odpoledne chceš nějak zabít čas a nepřemýšlet do toho, tak toto jako nějaké pokoukání je spíš teda nejvíc. Další věc si vede mnohem lépe, Indiana Jones 5, Indiana Jones a nástroj osudu nebo něco takového. Hraje tam omlazený, teda trošku v nějakých úvodních partiích Harrison Ford, 154 minut, téměř nekonečných, ale mě to nevadilo, neuráželo mě, určitě ta čtyřka byla předtím bídnější a nějaké jiné. Mám pocit, že se to tak trošku navrátilo k té původní jedničce. Je to takové jako zábavnější a neberu se tak vážně, že jsou tam zase scénky s Němcama, protože se to v té historické části vrací právě k těm Němcům. Pak teda skočíme do současnosti a díváme se teda, jak hledají střípky nějakého nástroje osudu, s kterým se dá nějaké časové posuny dělat. Nevadilo mi to, doma jsem to úplně celé dohledal, nevadilo to i dalším lidem, protože má to 70%, čím se dostalo na hranici červených na ČSFD a mě to fakt jako pobavilo. Nějak jsem při klikání se dostal do historie, do roku 2006, kde jsem objevil film Země zatracených, ale americký název, nebo ten druhý název je Home of Brave, domov hrdinů nebo něco takového, nebo statečných. Je to o posttraumatické chování vlastně lidí po misi. Není to žádná jakoby psychologická sonda těžká, je to o čtyřech lidech, které nám ukazují v akce. Mně se tady ty filmy líbí z logických důvodů, protože jsem si takového ne teda dramatického, ale nějakých misí jsem se účastnil, takže ne takových dramatických, abych bojoval někde v ulicích. Toto je vlastně jenom ten úvod, kde teda se dostanou nějaké léčky a prostě sledujeme čtyři lidi, kteří se vrátili vlastně ze stejného útvaru, řekněme, a vrací se do toho městečka, kde se teda pak jako náhodně potkávají a ptají se, jak se mají. Ta jedna tam přijde, Jessica Biel teda, Samuel Lee Jackson tam hraje, abych teda jmenoval lidi některé, 50 Cent, jo, a každý se potýká s tou svým problémem, bývalá učitelka teda je bez ruky, že jo, Samuel Lee Jackson jako doktor viděl prostě hromady amputací, hromady mrtvých, takže taky mu není z toho dobře. Další nějaký tam omylem zastřelil vlastně civilistu, tak má z toho zase 50 Cent trauma. Velice dobrý film. Já bych teda to má jenom 54%, což samozřejmě právě proto, že ty lidi, kteří běžně to sledují, tak chtějí nějaké drama z Afghánistánu, ne takové to rozebírání se v těch lidských usudech, jak se tam oni snaží najít a to. Rozhodně bych to já doporučil a doporučuji to teda. Jo, má to ještě normálních, já nevím, 102 minut, takže jako běžný film. Kdo by měl chuť vidět takovouto věc, tak já teda, jak říkám, doporučuju. Přidám ještě jeden vojenský film z roku 2022, ukrajinský. Byl natočený ještě před invazí. Je to
film o Sniperu, taky se jmenuje Sniper, ostřelovač Bílý Havran, dvojtečka Bílý Havran. Je to film na podporu morálky a právě ta válka ještě ani nevznikla. Spíš se vrací do roku 2014, kdy okupovali Rusáci Krym, nenápadně civilisti, a kdy nějakému tam učiteli vlastně zastřelí manželku jeho těhotnou předtím, a to a z něho jako pacifisty se vlastně stane teda voják, který chce bojovat. Zajímavé, že až v roce 2022 natočili, teda 8 let po obsazení Krymu, vlastně tady na něco na podporu bojové morálky. Nicméně teď se jim to zrovna hodilo, protože měl teda premiéru, že jo, vlastně pak už teda de facto po napadení. Jednotlivé záběry jako sedí, když ukazujou nějaké ty snajpery nebo nějaké věci, nějaké takové ty akce, není je tam mnoho teda, ukazují, tak to vypadá jako dobře, ale poslepované dohromady to rozhodně to prostě nějakého amerického snajpera neudělá, jako, jo, ten slepený film. Takže je tam vidět prostě ta snaha spíš propagandistická na tu vzpruhu toho národa ukrajinského, který to určitě potřebuje teda. Má 111 minut a 60% a pro nás tam samozřejmě všichni jsou no-name ukrajinští herci. Dávám neutrál, já jsem to samozřejmě ze studijních důvodů sledoval a zajímá mě, že samozřejmě vojenská tematika, takže jsem to teda zkousnul, dávám neutrál, nemyslím si, že by někdo na to se chtěl z vás dívat. A teď z krutého vojenského prostředí někam do růžového světa. Růžového světa Barbie 2023, 66%. Absolvoval jsem to za vás, ubytoval jsem se tak jako i pak na dalším českém filmu nějakém. Na začátku je to vtipné, jsou to takové jako ty přehnané parodické až věci, jako Hello Barbie, Hello Barbie, Hello Barbie, Hello Barbie, Hello Barbie, Hello Barbie. Prostě jak se mezi sebou zdraví Barbíny, tak to pak samozřejmě, ale jako vždycky se americký film musí teda překlopit do nějakého mudrování. Celé je to o tom, že se Barbie teda dostane do reálného světa. A já jsem myslel, že tam pak tam budou ty nějaké rozdíly z toho jejího života, jeho sladkého panenkovského života, že tam bude prostě konfrontovaná a to pár vtípků tam jako využili, ale není to jenom o tom, a vlastně se to pak zase vrací zpátky do Barbie worldu a na konci teda potom trošku jako zamudrují nebo něco. Já dávám neutrál, samozřejmě mnozí se jenom z povinnosti na to asi podívají, o čem to je. Jak už jsem říkal, 66%, není to asi bombastický úspěch od tohoto. Ale spotřeba růžové tam teda byla rozhodně nadměrná. Neutrál. Tak, druhá moja oběť byl teda český film Život pro samouky. Teď z roku 2023, prostě někde jsme tam přepli česká novinka. Dobře, tak se na to podíváme. Plotková. V každém druhém filmu minule jsem viděl s tím Langmajerem, ku podivu tam Langmajer teda nehraje, někdo to tam i v hodnocení psal, říká jo super, a konečně film bez Langmajera. Nicméně Plotková teda začíná být všude, jak bylo jedno období Polívková non-stop vlastně v českých filmech, které jsem samozřejmě neviděl, to jenom jako říkám, že vím, že tam vždycky hrála někde, nějaký ze sněhu a z lyží jsem viděl s Polívkovou a nějakou tu blbost, tak tady toto nebyla jako taškařice úplně, ona se teda, ta Plotková, s Pleslem zase teda zajímavý hraje tam Neužil, Švehlík, Babčáková, zase takže Davidské divadlo tam si tam zabralo kus toho prostoru. A s Pleslem, manželem se rozejde a začíná teda žít nějaký samostatný život, nechají si děcka na střídavou péči. Velice zvláštní a originální řešení je, že teda oni se chodí střídat do bytu, takže ona odchází pak ke své matce, kterou hraje Zuzana Kronerová, velice šikovná, dobrá, jako stabilně, že jo. Takže oni odchází jako teda bokem a děcka žijou stále v tom stejném bytě a týden tam je s nimi Plotková, týden Plesl. Plesl samozřejmě si koupí motorku, krize středního věku, k tomu motorce si sežene babu a nějak tak, ale nakonec to
asi je zbytečných 90 minut, nebo co bych řekl prostě, kdo na to dá peníze. Vojo, televize Vojo teda. To je natočené jenom pro Vojo a někde jsem to tam viděl. Tak se mi to zhmotnilo. Takže za mě samozřejmě nedoporučuju. Já jsem udělal tu oběť, abych zjistil, že teda opravdu se na to neoplatí dívat. Takže na semaforu červená stopka. Nedívat. Druhým českým filmem a posledním tady v této seanci je Muž, který stál v cestě. Je to opěvný film o Františku Krieglovi, velice dobře udělaný. Tomáš Topfer hraje Kriegla, což je muž, teda, který víme, který v roce 1968 po okupaci a odvlečení všech těch pohlavárů do Moskvy jediný nepodepsal moskevské protokoly, které teda kromě jiného, že teda budou normalizovat situaci, tak i schvalovali přítomnost ruských vojsk na našem území na dočasnou dobu. Jak víme, teda vydrželi tady až do 89. On to byl, ten Kriegl, vlastně ve zkratce veliký komouš, interbrigadista, bojoval už ve Španělsku, byl doktorem, vedl i nemocnici, bojoval ve Španělsku, pak někde na Kubě i v Číně, jakože se angažoval jako vojenský doktor, byl v 48. prostě tím zapáleným stalinistou a pak se nastal nějaký ten přerod. Mimo jen teda pocházel ze židovské rodiny, takže samozřejmě ty Rusáci mu tam potom vpálili v tom 68., že nebudou sedět za stolem s nějakým židákem. Je to, mám pocit, nějak spjaté s českým stoletím, což je obdoba toho filmu, kde teda taky vzpomínají ten 68. rok. Mně se to líbilo samozřejmě, ale protože prostě ten 68. rok, i když jsem ho teda nezažil úplně jako dospělý, tak mě je vždycky strašně prostě líto té situace, že se to nezvrtlo a že jsme teda nevyhráli a neoddělili se a nestali se teda kapitalistama. Takže cokoliv z toho to období mě prostě zajímá, tak já to samozřejmě doporučím, jako je to pěkně zpracované. Je tam i právě ukázaný ten Husák, jak se dostal vlastně nenápadně k té moci a jak se zalíbil Rusům a tím pádem ho pověřili vlastně a dezinovali tak, aby nám tady potom vládnul celé moje dětství, mládí. Má to 67% a já to doporučuji. A teď teda tři lepší kousky z mého pohledu. Lovci bizonu, Butcher's Crossing z roku 2023 s Nicolasem Cagem. Film má jenom 55%. Nicméně mi se líbil, jako nebylo to úplně jako tragické. Vím, že tam vyčítají tomu nějaké dialogy a takové věci. Je to o vyvraždění bizonu. Těch bizonů tam podle závěrečných titulků měli 60 milionů a vyvraždili je do 300 kusů posledních. To úplně jako, jak to museli vyčišťovat, že vlastně, když byly ty stáda a pak to vlastně vystříleli prostě jedno po druhém, zůstalo posledních 300 kusů nebo něco, pak teda se rozhodli, že asi ten druh by měli zachránit. Dneska je snad někde tam na nějakém území indiánského kmene, který si to dal nějak do vínku starat se o ně 30 tisíc kusů a tam použili právě při natáčení tohoto filmu tady ty stáda. Nezapomněli tam napsat, že teda žádné zvíře nebylo zraněno. No a ukazují vlastně mladíka, který zdrhne z Harvardu a vrací se, protože chce zažít něco dobrodružného a dorazí do Butcher's Crossing, jo, městečka, kde prostě sedí plešatý Nicolas Cage a básní o tom, že kdysi viděl někde v nějakém údolí obrovské prostě stáda. V závěru je tam celkem jako velké překvapení teda a já teda vám ho doporučím, i když, jak říkám, je tam nízké hodnocení a já jsem to ještě jak za trest viděl v češtině, protože jsem prostě nenašel anglickou verzi. Ty dialogy tam asi jim nešlo, ale na druhou stranu, co jste od nějakých lovců bizonů, který tam neustále prostě jenom střílí zvířata, tam neustále mi bylo špatně, blíl tam z toho, protože prostě když stahuješ nekonečné množství prostě bizonů, tak asi ti to nedělá úplně zcela dobře. Jak říkám, no, nízké hodnocení, ale já odvážně doporučuji. Sharper, rovněž z roku 2023, 71%. Julie Moore tam hraje nějakou podvodnici, která dělá takové ty heisty,
na bohaté nebo na to připravené dlouhodobě akce. Nic není tak, jak vypadá. Něco, jak jsem říkal o minulém filmu, a to byl, vlastně to byl seriál, ta Zaječí nora, tak tady toto je jenom film o tom, jak dokážou vlastně ty podvodníci vytvořit zdání nějaké, něčeho. Pak jsme teda už ke koncu filmu odhadovali, kdo vlastně koho podvedl, jak to, jestli ten podvedený je vlastně podvedený, nebo nakonec jemu se podařilo prostě udělat nějaký protitah. To, velice se mi to líbilo, takže já doporučuju. Neříkám, že to je úplně clever film, jakože wow, ale rozhodně pobaví. Rozhodně pobaví s těma chytákama tam, kdo co, jak dokáže se přetvařovat a vyvolat nějakou lítost nebo prostě nějaké domněnky o to. Nechci to spoilovat, protože samozřejmě na tom je ten film založený, tak vám to rozhodně doporučím. Podívejte se na to. A teď poslední film Benicio del Toro, Reptile, ještěr, netuším, proč se nás zvolili tento název. Nicméně je to o policistovi, který přichází z jiného místa do nějakého městečka, kde má už nějakou rodinu a známých, vlastně přes manželku, takže mu našli tady tohoto fleka. Film začíná vraždou mladé realitní agentky a to je Benicio del Toro, tam hraje realitního makléře Justin Timberlake a Beniciovou manželku hraje Alicia Silverstone. To je taková ta hezká holčička, která dneska už je paní. Chvilku mi to trvalo, než jsem si uvědomil, že to je vlastně ona. Má 47 let už, proto už nemůže hrát rozteskávačky, takové věci, tak jsem se díval na tu její filmografii a všechno je to takové mírně šedé. Nicméně vlastně v každém druhém filmu natočila i 2-3 filmy za rok, protože nikdy nehrála nějakou asi ani hlavní roli, mám pocit, jo. Ale hrála v Tropické bouři, což my víme, že je jako zásadní film. takže tady ten Benicio del Toro začne vlastně pátrat o té vraždě a začne rozpletat ty nitky toho malého městečka, kde každý tak nějak zná někoho a ovládá někoho a je kamarádem někoho. Takže tady toto by měl být teda vrchol tady těch 10 filmů. Reptile má 75% a přes 2 hodiny, takže to prima zábava. Buduje napětí na začátku, pak už víme, že teda jsou tam mrchy a to, a postupně ta atmosféra jakoby houstne a toto je teda film, pokud jediný si vyberete, tak tady tento. Tím jsme se svižně dostali na konec, takže pokud se vám to líbilo, tak tady můžete dát lajka, pokud jste nový, tak smash the button, zmáčkni ten knoflík a odebírej a uvidíme se asi někdy příště po nějaké jiné dovolené.